Dnes jsme navštívili Roudnickou městskou knihovnu, a to proto, že si se tu chystá už od pondělka výstava. A to výstava tradiční. Můžeme pozvat naši diváky? Ano, určitě. Velikonoční výstava v naší knihovně má velkou tradici, o to se zasloužily moje kolegyně. Každý rok přijdeme s něčím novým. Letos bude kromě tradičních kraslic nádherných, které jsme si zapůjčili z galerie kraslic z Libotenic, uvidí zde vyšívané věci, šité dekorace, dekorace z přírodnin. Letos poprvé tady bude vystavovat i občanské sdružení Perspektiva, což jsme rádi. Důležité možná říci, že ty vystavené věci si mohou i účastníci zakoupit. Ano, jedná se o prodejní výstavu, mohou si zde zakoupit perníčky, to hlavně děti, to je takový chyták pro děti, výrobky z medu, z keramiky, vždycky s motivem Velikonoc. Takže kdo by chtěl obohatit velikonoční stůl, určitě najde spoustu věcí, které se hodí. Určitě, a nejenom na dekoraci, ale také je můžeme inspirovat, co dobrého na Velikonoce uvařit, protože spolu s kolegyněmi připravíme velikonoční jídelníček. Které... Bude ochutnávka? Ano, bude ochutnávka, například Jirdáše, Boží milosti, beránek a tak dále. Bude možné si odnést i recept tedy. Určitě. A ještě bych chtěla říci, že kromě vizuálního pohledu zde vystoupí také děti, a to pod vedením paní učitelky Štěrbové, vždy od 2 hodin do 3 v pondělí i v úterý. Ještě jsem zapomněla říct, že výstava vlastně vždy začne od 8 a bude končit v 5 hodin v pondělí a v úterý, takže se na všechny moc těšíme a určitě tady nějakou inspiraci na Velikonoce najdou. Díky za pozvánku a těšíme se pondělí, úterý u vás. Také se budu těšit.